Jeho veličenstvo přijíždí. Moc je opojná. Veličenstvo se cítí výborně. Má novou královnu a sní i nový život. Ale může i zaslepit. Jak se cítíte u dvora? Vidím tam plno zlých lidí. Mnoho jich je ve službě jeho veličenstva. Tudorovci. Tak na to se podíváme. V sobotu a v neděli večer na Prima Live.